Čau, je středa 5. června, něco po půl pátý a otočíme si kameru a hodíme v oko, co nás dneska čeká. Tak jo, takže tady se na nás ksichtí kousek předku Hyundai Tragedy. Musíme vyřešit problém, na který jsme narazili už, když jsme tady skládali tuhle stranu toho auta. Po té nějaké nehodě, o které jsme nemluvili, a to, že pístky brzdiče se moc nechtějí vracet, že je to takový zatuhlý. Já jsem se to sice snažil rozhejbat, ale nebylo to úplně ono. Před pár dny se Segra přijela domů, já jsem byl tady v garáži, přišla, říkala, že má asi problém, že jí asi hoří kolo. No, samozřejmě kotou už byl hrozně horký. Na druhé straně, hele, taky, to je divný, jo. Ale podstatně míň než tady. Nevím, co s tím dělala, ale tady to bylo jako horký hodně. Samozřejmě disk byl úplně černý od toho brzdního prachu, jo. Teď už je zase, ale podstatně míň, protože předtím jsem to umyl. Takže jsem si udělal kolo, zase jsem se to pokusil rozhejbat. Pak s tím ještě 2 dny jezdil, ale pískalo to a furt to trochu přibrzďovalo. Takže jsem objednal věci, ty si teď ukážeme a uděláme v obě strany, vyndáme brzdiče, vydrbeme, vyčistíme. Já jsem nekupoval nový pístky, kupoval jsem jenom to těsnění do toho. Kdyby náhodou byl problém, tak to tady nechám stát, ještě objednám ty samotné válečky. A hele, kotouče jsem zatím taky nekupoval, já pevně věřím, že naše obroušené kotouče ještě vydrží, jo. Tak hele, tadyhle jsou věci. Já jsem očividně všechno kupoval od ABS. A tady jsou nové desky na to. Tady jsou 2 sady těch těsnění. Jo, tady jsou ty hranaté okroužky. Tady to jsou ty prachovky. Plus tady je ještě na ty tyčky, na kterých to klouže. Jo, tak jsou tady ty manžetky. 2. Takže jdeme asi na to. Já ty brzdy, hele, upřímně, mě nevadí dělat na autě jakoby cokoliv vlastně v uvozovkách. Až na pár věcí, jako třeba vyvařovat místa, které jsou naprosto nepřístupné, třeba jako v podbězích a tak, jo. A potom mě strašně sere obecně to, že musím dělat něco, přičem je potřeba něco vypustit, jo. To je zrovna tenhle případ, tady je potřeba částečně vypustit brzdovou kapalinu, samozřejmě ne z celého systému, ale já chci ty brzdiče, chci si je sundat, jo? Chci je dělat tady na stole, nechci je dělat tam pod autem. Takže si kleštěma zmáčkneme hadice nebo svěrkou, uvidím, co najdu, aby nám to nevytejkalo. Odšroubuju si brzdič, nejdřív uděláme jeden, pak druhý. Takže z toho brzdiče musíme vypustit tu kapalinu, pak to celý zase ovzdušnit. Jo? Tak jako obecně nevím proč, takže vám je to sere, když mám mít něco dělat a musím kvůli tomu něco vypustit, jo? Ať už volej z převodovky, volej z motoru, nevím, bodu z ostřikovačů, nebo servovolej, nebo prostě něco takového, prostě vždycky mě to sere. A úplně nejvíc a nejčastěji, co furt musím vypouštět, tak je samozřejmě chladicí kapalina, že jo? Voda s nějakou nemrazkou a tak dále. Tak každou chvíli na něčem a obecně mi to prostě sere, ale nedá se nic dělat, prostě tak to je. No, my už nejezdíme vzduchem chlazenýma autama. Co mám ještě vzduchem chlazenýho? Jo, bagr, jo. Bagr a multikáru, pravda. Bagr a multikáru, oba jsou vzduchem chlazený, má to své výhody. Zbytek bohužel tady v našem autoparku už jsou vodníci, takže to není úplně prdel. No tak jo, jdeme pomstít, nebo dobře, jdeme spravit, tady ksichtítí se Hyundai. Tak jsem prasně vyndal válečky, hele, ty vole, ty tam byly snad zabetonovaný, snad ty tam se někdo přivařil, hele, já jsem to zkoušel mechanicky, což je klasika, stáhnete si to do svěráku a tak jde za ten venkovní kroužek, u kterého nevadí, když ho trošku obrousíte, okoušete,
tak jsem to zkoušel vůbec. Já jsem s tím ani nehnul sykovkama vůbec. Takže přišel na řadu kompresor. Jo, proč jsem to nevytlačil hydraulikou v autě? Protože když si vytlačíte váleček v autě, tak vám vyblije, nevím, půl litru kapaliny prostě pod auto. Tak to jsem nechtěl, takže jsem je nechal tak, jak jsem je sundal a ani jsem s tím nehnul. Takže praxeďácký kompresor. Takhle jsem našel tady ve svých věcech, co mám ventilky a takové věci k autům, tak jsem tady našel ustřižený kousek hadičky. Jo, tohle je kompresor na auta, tady je k tomu redukce na cykloventilky, která patřila k tomuhle kompresoru, to mám schovaný. A tady to je vlastně kousek hadičky z pumpičky od kola, jo? Z cyklopumpičky, tadyhle z toho jsem musel sundat gumičku, aby mi to pasovalo na tu redukci. Tak na to zase můžeme dát zpátky. Hele, nastavil jsem to na 5 barů, ten kompresor. I tahle ta hadička to překvapivě vydržela, ale tahle ten tohleto, to zase mám tadyhle ve své sbírce, co mám takhle, tadyhle mám část věci prostě k brzdám, jo. To je nějaký velký ovzdušňovák. Můžeme sundat, ukázat. Jo, ten tam pasoval, našroubovat. Samozřejmě on se tam neutěsnil, že jo, protože kolem závitu furt procházel tlak. Takže jsem to takhle spářil z věcí, co jsem tady našel. A nastavil jsem to na 5 barů a tím, jak to tady ucházelo kolem závitu, tak to udržovalo 4,4 barů přesně. Což bylo úplně jako super. Tak tahle ta první váleček vystřelil a ten druhý se ani nehnul. Takže jsem ho tam zamáčk zpátky, podržel jsem to svěrkou, samozřejmě potřeba to proti prkínku, jo, aby to i tak, jak to natlakujete na ty 4,4, tak je to rána, když to vyleze ten váleček, tak je to rána jako kráva. No a teď jsem tlačil druhej, hele, 4,4 baru, ani se to nehlo, takže jsem zase vzal sykovky, takže jsem s tím takhle za ten proužek, ten poslední, jsem s tím zahejbal trošku a začalo to pomalinku, po desetinách milimetru to začalo vylejzat. No a pak zase rána jako hovado, že jo, to je vždycky jako fakt rána. No a je venku, ty vole, je venku, hajzl, takže teď už to, ale ten tam teda držel, já už jako chápu, že se to vůbec nehejbalo, jo. Tak, hele. Ty vole, ten vypadá, že je vyrezlej, ty vole, jakože, jo. Tak ty vole, tak já budu přece jenom objednávat válečky, kurva, pardon. Hele, ten první jsem vyndal, když mi vystřelil, jak jsem na něj koukal, ten byl pěkný, tomu nic nebylo. Ale tenhle je teda KO, jo, a divím se, že jako neprotejkal, jo, že neprosakoval, protože já to očistím, ukážeme si to za chvilku. Tadyhle vyndáme ten druhej. Ten už by měl jít rukou teď, protože ten už je řekněme jednou vystřelený. No tak dobře, tak rukou nepůjde, ale půjde tímhle, tak pojď mi. No tak. Nebudu tam dávat ten druhej, abych tebe vystřelil ven zase do vesmíru někam. Ne, to dřina s těma válečkama, ty vole. Ještě kousek, hajzle, ještě kousek. Ještě kousek. No, kdybych si to dal do svěráku, šlo by to asi líp. Ty vole, s tím už jde aspoň otočit, ty jo, tam s tím nešlo ani otočit. Takhle s tím jsem ani nepotočil. No ty vole, tak já si to hodím do svěráku, abych si ho vytáhl. Jsem do toho asi 20 minut mlátil celý toho brzdiče, abych si sundal ty největší vrstvy toho rezu. Jo? Tam byly i 2 mm vrstvy rezu. Samozřejmě spousta tam toho zůstala, ale já jsem odmít do toho mlátit další půl hodinu. Potom jsem tamhle vyčistil malým drátěným kartáčkem ty vnitřky. Pak jsem to potopil do benzínu celý, vydrbal jsem to znova ty vnitřky. Musel jsem dokonce překvapivě, takhle vorezlej, ten byl ještě víc, jo, a takhle to jsem samozřejmě sundal desítkou klíčem, to byla bambule rezy, tak jsem na to nandal
desítku klíč a překvapivě jsem to úplně normálně povolil, říkal jsem si, že to bude problém, ale nebyl, jo, takhle to vypadá. Jo, i vevnitř je to takhle zrezlý, takže já stejně musím koupit ty válečky, takže jestli budou mít, tak koupím i ten ovzdušňovák. Ta díra na to ovzdušňování, kde seš tady, tak ta byla úplně ucpaná, tu jsem musel prošťourat, propláchnout zase benzínem. Celý jsem to vymyl, vyškrábal tady ty drážky, ona tady ta, tohle je zrovna spodní pístek, jo. Je to tam takhle na tom autě, tady je ovzdušňovák nahoře, takže samozřejmě tady dole bylo nejvíc sraček, takže tam i podrezl ten okroužek hrnatý. Jo, tím pádem to ještě víc sevřelo ten váleček, nebo ten pístek, takže proto to šlo tak blbě. Takže je to celý vymytý, vydrbaný, ono to furt je jako vevnitř rezavý, ale je to vydrbaný dráteným kartáčem a vymytý v benzínu. Hele, válečky, tenhle ten horní, ten je naprosto v pořádku, tomu nic není, já jsem oba umyl v acetonu, abych z toho sundal ty vrstvy těch sraček. Jo, takže ten je vyrezlej tak jako vevnitř, jako normálně, spíš vorezlej. A z venkovní strany je krásný, jo. Ten by šel použít, nicméně stejně musím koupit oba, protože nebudu měnit jenom jeden a druhý je takhle zrezlej, no. Samozřejmě je to ten spodní a tahle část byla jako nasměrovaná dolů, ta vorezlá vlastně, takže to takhle, jak je tam ten, takhle, jak je ten brzdič, tak tím vorezlím to bylo takhle dolů. Jo, tam dole, jak jsou ty sračky za ty léta, jo, protože za nás jsme tam nikdy brzdovku neměnili, vím, že by se měla měnit, ale já to úplně nedělám, takže doví, jestli tam nebyla ještě původní a tudíž ty usazení dole působí abrazivně a ono to takhle vomete ten váleček. A na to se samozřejmě usazují další věci. Oni se teda usazují i na ty rovné plochy, jo? Já už to mám umytý, ale tady se usazují o to víc, jo? Takže on ještě nabide ten váleček. A jak ještě jsme si řekli, že podrezl ten okroužek, takže se ho to celého utahlo, ten válec, tudíž se to prostě nehejbalo. No a já teda bohužel musím oba dva koupit. Hele, koukal jsem na těsnění schválně, tady jsou ty staré okroužky. Zase ten horní, ten je v pořádku. Ten jsou krásně měkká guma je to. Jo, ten horní je v pořádku, ten spodní, ten takhle rozřezala si myslím ta koroze. Že je takhle rozřezaný. Ale jinak on je taky krásně měkký. Jo. Takhle je to samozřejmě vidět, že je to rozřezaný přesně v tom místě, kde podrezla ta gumička ještě, tenhle okroužek. Jo. Že je vidět, že tady ještě přilepená rez. Takže tady byl nejvíc utažený. Nevím, jestli ho to takhle roztrhlo nebo rozřezala ta koroze, nevím. Ale prostě je takhle prasklej. Koukal jsem i na ty prachovky, na ty manžety, těm nic není, ale samozřejmě tam budu dávat nový. Ty nejsou ani roztrhaný. Tudíž ano, dle předpokladu vyskytly se problémy, protože já jsem válečky nekoupil. Tudíž teď budeme čekat, až přijdou válečky. Já si to zatím složím. Já už tady mám vybalenou tu sadičku, co jsem koupil jednu od toho ABS. Mám tady tak jako všechno. Jo, dva ty kroužky, dvě ty manžety. A pak je tady tohle, to ani nevím, kam to patří tohle, upřímně. A tady je čepička na ten ovzdušňovák a tady jsou dvě manžety na ty tyčky vodící. Ty já tam možná nechám původní, protože jsem je čistil a vím, že jim nic není. No a toť vše. No, takže musím objednat. Neobjednám samozřejmě jednu sadu válečků, objednám to na oba dva brzdiče, vyměnit se všechny válečky, takže teď to asi víc rozebírat nebudu. Když možná ono už je dneska 7 večer, že úplně se mi nechce jít na druhou stranu sundavat brzdič. Ale největší strání s tím brzdičem je umejt, jo. Umejt, vydrbat ty vnitřky a tak dále, je to prostě, no, je to sraní. Je to způsobený neúdržbou, řekl bych, protože se tam nikdy neměnila brzdovka, tudíž se tam dole usadily nějaký ty částice, které odřely vlastně ten válec. Nebo váleček, nebo píst, nebo jak chcete. Prostě KO! No. Já už nechci dneska. A
Tohle už je ten druhý brzdič. Tady jeden váleček, tady druhý váleček. Ale válečkové, já jsem jeden už umyl facetonu, ukážeme si to. Tenhle je krásný, čistý, umytý, vonavý, jo. A problém je, že přestože nejsou orezlí, tak šli stuha. A to jsou právě tadyhle ty usazeniny, jo, na tom. Který samozřejmě drhnou přes ty gumičky, jo, takhle sračky. Normálně to jde, a co to neumejt, jo, tadyhle ty usazeniny, takyhle ty tady nevadí tady vzadu, jo, tady vadí tady přesně na těch plochách, který kloužou těma gumičkama. A abych vám to přiblížil, jak to funguje, jo. Když lábnete na brzdu, vlastně váleček leze ven, že jo, a tak se tady půjčíme gumičku, hele. A takhle, jo, takhle šlápnete na brzdu, váleček leze ven a tady gumička, jo, gumička. O bože, to je macek. Úplně cítím, má povrch jako struhadlo. Vyvrhává mi to rodidla. O bože. Ne, počkej, ty vole, ještě z ní teče. Ty mám úplně mokrou ruku. To ne, to jsem si splet, na to jsem koukal včera, to byl nějaký dokument zase, hele, tak nic. Já snad si to nějak představili, jdeme dál radši. Tak je čtvrtek 6. června, 7:30, já jsem se rozhodl úplně jinak, jo. Tři válečky použiju a jeden jsem objednal, seru na to. Hele, ten váleček jeden, já jsem koukal samozřejmě na Morauto kam jinam, že jo, a tak ten váleček stojí 120, 130 korun, jak který. Já jsem objednal jeden vlastně jako oproti tomu ultra drahej, ten stojí asi 240 korun nebo 250. Tak jsem si říkal, že koupím radši jako jeden pořádnej než čtyři laciný. A nepředpokládám, že z té druhé výroby by to bylo jakoby kvalitnější, než jsou tyhle ty originály, jo? Proto tam teda vrátím ty originály. Jenom ten jeden vyrezlej, který to je tenhle, jo? Tenhle prašivej, prostě nahradím. Jinak všechny jsou krásný, já jsem to prostě umyl tím acetonem. Takže já si tady už můžu zkompletovat jeden brzdič a budu čekat pak na jeden váleček. Jak se dostat dovnitř válečkem, to si ukážeme. Hele, nejdřív je potřeba tady takhle volejček, jo. To je strojní volej nějaký úplně historický, jo. Strojní volejček. Jo, takhle na prstíček, jo. Hele, takhle válečky už mám namazaný, jo. A teď je potřeba tady tím prstem prostě podráždit to gumový hambí tady, aby nám to tam jako dobře vlezlo, jo. Takhle to tam jako... Jo, všichni to známe, že jo, tak takhle to jako to, poprstit trochu, jo, vevnitř trošku, jo, musíme i hlouběji, jinak z toho ty pocity nemáme takový. A pak ten prst si upřeme, ale nemusíme, stejně se zasereme, protože ty válečky jsou namatlané, já tady mám připravený kompresor, protože je to jednodušší se trefit do toho gumového ohambí, takže... Já to zapnu a půjdem na to, jo. Je to sranda, jo, když máte jednopístkový brzdy, tak to je skvělé, ale když držíte v každé ruce jako jeden váleček, tak to nejde, ale ukážeme si to ještě jednou, je to sranda, jo. Prdele. Dobře, no, tak to tam budeme spát po staru, no, ale to mě nebaví, tohle je aspoň zajímavý, ty vole. Tak ne, prostě, tak ne. Aspoň to tam z druhé strany. A budeme se ze všech sil snažit neprocvaknout si tu prachovku, jo, nebo tu manžetu. Tak je pátek 7. června, mně přišel píst, přišly mi ty ovzdušňováky. Ještě mi přišlo něco na Peugeota, ale to teď není úplně důležitý a telefon zase. Tak to mi zase volali z jednoho vrakoviště, v uvozovkách vrakoviště Bazar, protože scháníme nějaký díl na naše nový auto, ale to zase až úplně v jiném videu, jo?
Takže přistedám díly na Hyundai, jo? Tady ovzdušňováky skoro stejný, určitě si všimnete, že jsou tam rozdíly v nějakých dílkách, vejškách a tak dále, ale je to v podstatě jedno. Závit sedí. A pak přišel pístek. Vpravo vyrezlý originál. Tady je náhrada, ta drahá vlastně náhrada. Já vám pak ukážu ceny. Samozřejmě, že to jako sedí. U náhrady mám radost tady z toho volnějšího náběhu. Jo, ono se to pak podstatně líp zasouvá dovnitř, jo, tady díky tomu náběhu. Ale na druhé straně tady někdo ušetřil materiál, hele. Tady originál, tady náhrada, určitě vidíte, že tenhle ten kroužek je slabší, jo, on totiž průměr je jiný, jo, protože tenhle ten originál pístek má stejný průměr tohohle toho kroužku jako samotného pístku, kdežto tady tenhle průměr je menší. Já nevím, o kolik měřit to nebudu, je to jedno, jo. Je menší, ale ničemu to nevadí. Ale je to tak, samozřejmě tím pádem hlubší je i ta drážka, ale to taky nevadí, protože ty manžetky jsou dostatečně jako úzký, takový panenský řekněme, že oni se stahnou i na tenhle nižší průměr úplně bez, nebo menší průměr i bez, jako bez problémů. Takže pístek nám přišel, ukážeme si cenovky, ale já právě nevím, který jsou který, já tady teď mám zase hrozných papírů tady. Jo. Jo, nejdražší pístek, co tam měli, byl od Quick Break. 223 korun ze daní, jo. Ovzdušňováky byly taky od Quick Break, tam ani neměli, tam měli jedny jediný. Jsem rád, že jsem vůbec sehnal ty ovzdušňováky, jo. Takže oba dva stály 25 korun dohromady. No, protože jeden stojí 12,41 a... Potom jsem nějaký poštovníčka a tady je měrka oleje, to jsem zase koupal do Peugeota, do té 306 naší, úplně nevím, jestli to bude sedět, spíš to sedět nebude, takže budu schánět ještě asi jinou měrku oleje. Takže, 21 korun, no, jasné, hotové, rozmazané. Tak, no a my to dám složit, ale já jsem to natáčel kdy včera a nějak jsem to nedotočil, ale byl jsem z toho nasranej trošku. Prdele, co se všichni chtějí? Já to sem dám na stůl, ukážeme si, jo. Proč jsem vlastně natočil to, jak jsem kompletoval ten brzdič, ten jeden už je hotový. Tady nám chybí teda ten jeden pístek, který nám dneska přišel. Já jsem z toho byl takový trošku jako na straně, to jsem toho nadával, protože ten první brzdič šel fakt blbě. Já jsem nebyl schopný tam narvat ty pístky, oni tam šli strašně stuha, jo, přestože manžety jsem měl dobře daný, i ty okroužky jsem měl dobře daný, tak já ho tam za boha nemohl jako nacpat. Takže jsem to celý zase rozebral, vyndal jsem všechny ty těsnění, znova jsem zkusil jako vyčistit ještě ty drážky víc, celý jsem to zase složil a hrozně jsem doufal, že to pomůže, přestože si nemyslím, že by v těch drážkách něco zbylo, nic jsem odsaď jako nevyškrábal navíc. A na podruhý už mi to tam šlo, no neřekl bych úplně jako do maminy, ale měl jsem z toho takové panenské pocity, jo, je to tak, jako to tam šlo stuha, ale dostal jsem je tam, ty válečky. Tady do toho ten jeden šel docela pěkně a teď nám zbývá poslední, takže máme to tam narvaný, teď teda musíme zase tady toho hambí promáznout. Je to furt dokola, jo, a potom zase zapneme kompresor. A s tím kompresorem je to složitý, protože ono je samozřejmě na tuto akci jako jednodušší sem nic nešroubovat, jenom vzít klasickou ofukovací pistoli ke kompresoru, která má takový ten konický konec, jako mají všechny ty klasický, a jenom to strčit do té díry a fouknout, protože to je velké množství vzduchu najednou, takže ta manžeta vám na ten váleček naběhne skoro sama, jo, ale když máte jako něco takovýhleho, tak to množství vzduchu je malý, takže se s tím trošku víc serete, jo, to je důvod, proč mě to včera třeba nešlo a navíc nadávat jako dvě na jednou je dost dřina, protože já ty válečky samozřejmě mažu, než je tam dám, jo, takže pak je trochu dřina to udržet v té ruce, samozřejmě, že je to mastný, no a je to jedno s druhým. Takže je lepší si nadat jeden nějakým způsobem a pak druhý.
ten už pak jde kompresorem a tak, takhle třeba to trošku pomastit, jo. Tady taky. Tak. Rozmáznem to, ale ten strojní volej tam ničemu nevadí, ono se to pak stejně smíchá s tou brzdovkou, jako není v tom žádný problém, jo, abyste v tom nehledali zase něco, co tam není. A tak, nepneme si kompresor a pokusíme se to tam vpochvit, jo, ale jak jsem říkal, málo vzduchu, takže je to trošku boj, jo. Tak, pojď mi. Máme to tam. Teď už se tam jenom dobře trefit. Jo, já myslím, že to tam je. Teď to tam zlehka. No, musí to jít fakt zlehka, jo. Není to o tom, že tou svěrkou to tam narvu. Další sobota 8. června, hodin, ty vole, 3:30 a dojdeme se podívat ven na toho Hyundaia, jak jsem to včera spáchal. Já myslím, že ho včera dodělám, ale z určitého důvodu jsem ho nedodělal a já vám řeknu proč. Otočíme si kameru a koukneme na to. Jo, ty brzdiče, on by se mě zase někdo ptal, ty brzdiče, ty jsem omlátil kladivem, odrbal dráťákem a natřel zase tady tímhle voskem, jo. Revax 30, je to už jsme o tom mluvili několikrát, konzervační vosk, bla, bla, už to bylo v mnoha videích. Zase v rámci nějakého testování výdrže tohohle vosku, přestože na auta to je, si myslím, naprosto, nebo na auto by to mělo být naprosto nevhodný, ale víme, že na naší multiple to na bubnu vydrželo přes celou zimu, ten vosk. Tak jenom takhle, v podstatě jenom omlácená res a odrbaný dráťákem ručním a napatlaný, tak tady je to napatlaný taky, oba dva ty brzdiče. Ale proč jsem to včera nesložil? Protože mi furt vlhly vzdušňováky. Jo? Když už jsem to naposled večer utahoval, tak už jsem měl pocit, že servu oba dva. Říkám, dobrý, vyseru se na to, nebudu tam dávat kola, kouknu zítra, jestli mi to teče. No, dneska jsem přišel a on mi zase jeden vlhnul. Ne teda tenhle pravej, ale levej mi zase vlhnul. Říkám, dobrý. Tak jsem ještě šel párkrát šlápnout pořádně na brzdu, tak začal vlhnout i tenhle pravej. Takže jsem vzal zase 11 klíč, ještě jsem to dotáhl, no to už jsem měl pocit, že je opravdu urvu, ale ne. Drže jak hovado. Takže jsem ještě jednu dotáhl. Zase jsem přišel stoupnout na chvíli na brzdu a teď už je to suchý. Takže teď už nám nezbývá, než to zase zvednout z těch špalků, hodit to na kola a jet s tím do řitě. Mimochodem zhruba za měsíc tomu končí technická, takže jakmile teď dodělám Peugeota, tak se na to samé místo postaví tady zase Hyundai. A u Hyundai budeme řešit tady rám ze spoda, o tom teď víc mluvit nechci, to si řekneme potom, a vohnilotiny, jo, tady takhle, tady je jedna díra, zadní lemity jsou úplně příšerný, jo, to vypadají takhle.
Nebudeme se z toho snažit udělat nový auto, ale nechceme to přelepit izolepou. Jo? Já to prostě otřískám, vyřežu, navařím tam nový plechy. Vůbec se s tím nebudu srát, prostě navařím tam, nabodu tam nový plechy. I kdyby to bylo křivý jako prase, prostě tam budou a zamatlám to zase hovnama, aby to hned nerezlo. A bude to. Já už nechci prostě dělat takový ty věci, jakože před každou technickou maskuju nějaký vorezliny. Jo, takže prostě to vyřízneme, ty místa jenom vyřežem a navaříme nový plechy. Kód barvy jsem taky našel na tohle, jak na Peugeota, tak na tohle jsem našel kódy barev, takže barvy už mám najít, musím ještě objednat. No mimochodem on ten jeden spray, to jsou myslím 400 spray, 400 ml spray, jestli se nepletu, nebo necelých 400 ml, já už nevím. Tak stojí prostě necelý 5 kg ten jeden spray, jo, nějakých 460, nevím, tak nějak. Jo, takže to je skoro litr, no s poštovným to bude jako litr. S poštovným to bude litr, ty dva spraye na tyhle ty dvě auta. Protože prostě nechci dělat to, že to tady vyvařím a pak to tady zapatlám nějakýma černýma hovnama a nechci. Ať to má aspoň stejnou barvu. Hele, tím sprayem nebude to úplně hezky nastříkaný, já se s tím nebudu srát, nebudu to nějak extra jako kitovat a vybrušovat, ne, bude to stejně hnusný asi jako na multiple, když mi na to zapršelo. Ale dokud se na to nekouknete jako do detailu, tak to nevidíte. Prostě má to stejnou barvu, není poznat, že z nějaký dálky není poznat, že to je opravovaný. Ano, když tomu takhle přijdete na půl metru, tak to poznáte, ale jinak tak přesně toho chci docílit, jo? Aby tam nebylo tohleto. No, tady je vrstva kitu, teď dělání na minulou technickou. Tedy už je to tam 2 roky, vidíte, že je to zase podrezlý celý, ohnilý vokus dál ještě. A tak dále. Tady jde taky, to se dělalo fakt narychlo, jen na STKčko. No, možná, že začátky Prahu samozřejmě vepředu vzadu budou a pak je tady jedno takové místo, které bohužel nevyvařím a neopravím. To je tady na podběhu, ale to si ukážeme, až to auto budu dělat. Tam bych musel strašně moc věcí rozebrat a dělat to nebudu, takže se to ošetří, aby to nehnělo dál a něčím se to přelepí, aby to nebylo vidět. Já vám to můžu ukázat tady z té strany. Hele, tady. Jo, to je to místo. Vidíte, že už je to matlaný něčím, aby do toho neteklo. Takže si to očistíme, vyndáme si plasty, očistíme si to z druhé strany, napatláme to nějakou antikorozí, natřeme to nějakou barvou a přelepí se to. Čím se to přelepí, to teprve uvidíte. Už to mám vymyšlený, ale jde jenom o to, aby to prostě nehnilo dál, aby ta koroze nepokračovala. Uf, no, tady ty zánovní blinkra už do něj teče, ty vole. Tak, jdu nám dát kola a hurá, ty vole. Hurá, už nechci tady hojdaj. Zase chvíli jenom, jo, protože za chvíli bude uhojdaj zase tady na špalíkách.